Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Jelikož se nám blíží Halloween, tak jsem si řekl, že i ve faktech bychom se mohli podívat na něco strašidelného. No a když jsem přemýšlel, který horor je asi nejikoničtější, tak mě napadla Noční mura v Elm Street. Aneb popálený zabiják v pruhovaném svetru s rukavicí, na který má nože. Ano, podíváme se na fakta o Freddy Kruegerovi. Pokud se vám líbí moje videa, budu moc rád, když hodíte odběr, do komentářů mi napíšete, na jaký horor byste chtěli 20 faktů příště a jdeme na to. Celá sága Freddyho Kruegera Noční mura v Elm Street obsahuje 9 filmů. Teďka se točí 10. a jedná se o takzvaný slasher horror. Slasher horror je podřada hororů, kde bývá jeden nějaký masový vrah, většinou je to totální magor, dost často nosí masku a zabíjí teenagery, kde přežije většinou jenom malá hrstka lidí. První díl Noční mury v Elm Street, která vyšla v roce 1984, je filmový debut Johnnyho Deppa. Ano, tohle to byl úplně první film, kde si zahrál. Jelikož je to první film a různě se tam dolaďovaly nějaký detaily, tak se jedná o jediný film s Freddy Kruegerem, kde tenhle ten hlavní zabiják nemá pruhy na svém ikonickém svetru. Zároveň je to jediný film, kde se mu místo Freddy říká Fred. Wes Craven, ředitel tohohle toho ikonického hororu, vysvětloval, proč má zrovna Freddy takovou divnou zbraň. Většina slasher zabijáků má nůž nebo mačetu. Freddy Krueger má ale rukavici, na který má připevněný nože. Podle režisérova vysvětlení chtěl, aby jeho zabijácká postava měla nějakou ikonickou zbraň, která se dá ale vyrobit levně. Zároveň byl režisér přesvědčený, že lidi v sobě mají nějak tak jako zakořeněný strach z toho, že je rozpáře nějaký zvíře. Wes Craven se taky snažil, aby Freddy Krueger vypadal trošku jinak než ostatní slasheroví zabijáci. Všichni totiž měli jednu společnou věc a to byla maska. Jason, Vřískot, Leatherfaceovi, Mike Myersovi nebo Jasonovi nebylo tak nikdy vidět do tváře. Craven totiž chtěl, aby tahle ta postava uměla dělat i nějakou mimiku, třeba se posmívat svým obětem. Tak místo masky svý postavě udělal popáleniny a jizvy. Jelikož jsou hlavní představitelé tohohle z toho filmu pubertáci, tak Wes Craven nemohl najít žádného herce, který by stvárnil surově toho zabijáka, protože všichni měli nakonec s těma dětma soucit. Nakonec našel herce Roberta Englanda, který postavě Freddyho moc dobře rozuměl. V tomhle z toho filmu je několik ikonických scén. Jedna z nich například je, že Freddy zapálený a honí hlavní holčičí postavu Nancy po schodech. Zakopne, skutálí se zapálený z těch schodů, pak se zvedne a znova vybíhá za ní. Tahle celá sekvence byla natočená na jeden záběr bez použití speciálních efektů. Ten kaskader, který tady hrál tuhle tu zapálenou postavu, za to dokonce získal ocenění kaskadéra roku. Další z ikonických scén je například, když je Nancy napadena ve vaně, když se koupe. Mezi jejíma nohama se totiž objeví Freddyho rukavice. Tohle z toho filmaři docílili tak, že celá tahle scéna byla natáčená na bazéně. K natáčení byla použita speciální vana, která měla díru, a i když herečku zastupovala dublérka, tak sama představitelka té postavy Nancy řekla, že ještě několik měsíců po natáčení se bála vykoupat ve vaně. Robert Englund se hnedka při začátku natáčení pořezal o tu svoji ikonickou rukavici s nožema. Tak hnedka při první scéně ho musel zaskakovat jeden ze členů štábu, a to ten, kdo vymyslel tu rukavici, protože jako jediný věděl, jak se s ní zachází. Jak už jsem tady zmiňoval, že pro Johnnyho Deppa to byla jeho úplně první filmová role, tak ji získal náhodou. Na casting dokonce šel jenom jako doprovod svého hereckýho kamaráda. Ten, jak už víme, tak tu roli nezískal, ale o 26 let později v pokračování Noční můře v Elm Street dostal roli Freddyho. Hlavní postava Freddy Krueger se v tomhletom filmu objevil pouhých 7 minut. Režisér Wes Craven řekl, jak ho vůbec napadlo, že Freddy Krueger bude popálený a zjizvený. Prej mu bylo 11 let, když se koukal z okna a viděl tam popáleného bezdomovce. No a jak ho sledoval, tak si toho ten bezdomovec prej asi všimnul, otočil se na něj a koukal se do toho okna. Wes Craven, jelikož byl malý dítě, tak se vylekal, skoval se a až o několik minut později se rozhodl, že se znova podívá z okna, jestli už je ten bezdomovec pryč. Ten bezdomovec tam furt stál a dokonce se rozhodl jít do toho domu Wese Cravena. Wes pak ještě řekl, že nakonec slyšel i otevírání dveří, ale jeho starší brácha s baseballkou toho bezdomovce zahnal. Podle amerického filmového institutu je Freddy Krueger 40. nejstrašnější hororová postava. Všechny scény v kotelně se tady natáčely v jedné opuštěné americké věznici. Hnedka po natáčení ale tahle ta věznice byla totálně uzavřená, protože se zjistilo, že je v té budově hodně jedovatého azbestu. Malá holčička, která tady skáče přes švihadlo a zpívá 1, 2, Freddy jde,
Freddy si jde pro tebe je ve skutečnosti dcera jednoho páru, který zapůjčil filmařům svůj dům na to, aby se tam natáčel tenhle ten horor. I když je namaskování záporní postavy Freddyho Krugera v tomhle tom filmu vynikající, tak režisérovi to přišlo málo děsivý. Tak se rozhodl, že obličej téhle postavy bude během natáčení skrývat do stínů. Nakonec to byl skvělý nápad, který jenom podpořil ponurou atmosféru tohohle toho filmu. Jedna z dalších ikonických scén byl obrovský krvavý gejzír, který vystříknul z postele a popíral zákony gravitace. Tuhle scénu samozřejmě filmaři natočili úplně jednoduše, prostě celý pokoj obrátili vzhůru nohama, přilepili, co se přilepit dalo, a pak tam nalili asi 2000 litrů obarvený vody na červeno. Původní rukavice Freddyho Krugera byla použita ještě ve druhém filmu, pak se ale ztratila. Původně měl Freddy Krueger vypadat ještě trošičku jinak. Měl být daleko děsivější. Skrz hlavu mu měla prosvítat část lebky, z kůže mu měly vystupovat zuby a měl mít po celém těle taky hnis. Maskéři nakonec ale režisérovi řekli, že to je moc těžká maska, která nebude vypadat ani trošku reálně, a pokud budou chtít použít animatronickou loutku, tak to bude ve filmu vypadat divně. Nakonec maskéři souhlasili s popáleným tělem a jizvama. Když se natáčela Noční můra v Elm Street 2, tak fanoušci vlítli k natáčecímu placu a oblíhali karavan Roberta Englanda. Málem ho dokonce i převrátili. Herec, který hraje Freddyho, tak musel vystoupit z toho karavanu a se všema fanouškama se vyfotit a dát jim podpis. Dvojka je taky poslední film celý série, který se odehrává pouze v jednom domě. U zbytku série se Freddy Krueger zaměřuje na celý město. V tomhle filmu se Freddy objevil na dvakrát delší dobu, a to na 13 minut. Režisér původního Freddyho Kruegera odmítl režírovat dvojku. Řekl, že jednička prostě měla skončit a ten námět, že Freddy bude manipulovat lidma, který pak budou vraždit za něj, se mu vůbec nelíbil. Třetí díl Freddyho Kruegera původně měl vypadat úplně jinak, než vypadá dneska. Freddy se měl dostat do skutečného světa a film měl pojednávat o tom, jak se natáčí Noční můra v Elm Street, takže měl vražit herce, co hrajou herce, a štáb, který hraje štáb. Nakonec se od tohohle z toho nápadu upustilo, ale použilo se to v jednom z dalších dílů. Scénář k tomuhle tomu filmu napsal sám Robert Englund, představitel Freddyho Kruegera. Nakonec se ale tenhle ten scénář taky nepoužil. Na 15 let byl tenhle ten film zakázaný v Norsku. I čtvrtý díl byl původně scénaristická divočina. Režisér původního Freddyho Kruegera Wes Craven totiž navrhnul, že by mohla ta hlavní záporná postava ve snech cestovat časem. Podle producentů filmu to ale do toho celého konceptu tohohle hororu vůbec nezapadalo. Scénář k pátému dílu Freddyho Kruegera měl psát jeden z nejznámějších hororových spisovatelů všech dob, Stephen King. Ten byl dokonce osloven i k tomu, aby tenhle ten film režíroval. Stephen King nakonec tuhle nabídku odmítl. Stephen Hopkins, který režíroval pátý díl Noční můry v Elm Street, měl na celý natáčení pouhý jeden měsíc a ten stejný čas měl i na dodělání střihů. Stephen Hopkins to stihl a studio z toho bylo tak ohromený, že mu pak rovnou svěřilo projekt Predator 2. Každopádně Stephen Hopkins to měl tady evidentně hodně těžký, protože scénář k tomuhle tomu filmu dostal pouze pár dní před začátkem natáčení. Teď se podíváme na taky zajímavosti o šestém dílu, který byl by the way natočený 7 let po jedničce. No a tady je třeba scéna, kdy Freddy Krueger praští Tracy. No, herec Robert Englund, který pořád tady ještě hraje Freddyho Kruegera, tak herečku praštil během natáčení doopravdy. Každopádně mělo se jednat už o poslední díl celé série, takže na konci tohohle toho filmu můžete vidět shrnutí všech předchozích nočních můr z Elm Street. Scénář k tomuhle tomu filmu Noční můře v Elm Street napsal dokonce Peter Jackson. Ano, režisér Pána prstenů. Ten scénář nakonec teda nebyl použitej, ale pojednával o tom, že když se Freddy dostal do reálného světa, tak postupně stárne a slábne. No a teenageři, kteří se zdrogujou, tak se můžou dostat do snového světa, kde si Freddy ho podají. No a jelikož na tenhle ten film premiéru 13. září 1991 v New Yorku, tak tehdejší newyorský starosta vyhlásil, že 13. září bude den Freddyho Kruegera. Každopádně celý tenhle ten film se umístil na 18. příčce nejhorších hororů na světě. Nekončíme, máme tady další díl Noční můry v Elm Street z roku 1994, kterou už ale režíroval zase zpátky Wes Craven. Tohle je ten díl, který se odehrává ve skutečném světě, kde se jakoby natáčí Noční můra v Elm Street. A dokonce tam hrajou i někteří herci, kteří se zahráli v původním filmu. Wes Craven se pro tenhle ten nápad rozhodl i proto, protože se zpětně podíval na předchozí díly Noční můry v Elm Street a rozhodl, že nechce pokračovat v téhle dílové lince. Zároveň Wes Craven přemýšlel, že by do tohohle toho filmu obsadil už tehdy známýho Johnnyho Deppa, který si zahrál v prvním filmu. Nakonec se rozhodl, že ho ani oslovovat nebude, což byla na jednu stranu velká škoda, protože potom, když tenhle ten film dokončil, si s Johnny Deppem jednou sednul na oběd, řekl mu to, co udělal, a Johnny Depp z toho byl smutný, protože řekl, že by si v tom filmu normálně
normálně zahrál. Filmaři do tohohle toho filmu zakomponovali i zemětřesení. Udělali ho samozřejmě uměle ve studiích při natáčení. Dva týdny předtím, než ale dokončili natáčecí práce, tak Los Angeles, kde se tenhle ten film natáčel, postihlo skutečný zemětřesení. Filmaři tak vzali kamery a rozhodli se jet na to místo, které bylo zasažené tohle tou pohromou. Tam si natočili pár scén a nakonec zjistili, že když natáčeli ve studiích to umělé zemětřesení, že se až hodně přiblížili realitě. Myslíte si, že to je konec? Ne. V roce 2010 vyšel 8. film Noční můry v Elm Street. No a v roce 2011 dostal tenhle ten film dokonce ocenění nejlepší horor roku. Což znamená, že podle veřejného hodnocení toho roku asi nevyšly moc dobrý horory. No každopádně, jelikož to bylo po dlouhý době znovu oživení téhle hororové série, tak vydělal film 113 milionů dolarů, což je přes 2,5 miliardy korun a stal se tak nejvýdělečnějším filmem celé série. Tyhle série je to poprvé, co Freddyho Kruegera hraje jiný herec. Robert Englund už si tuhle roli nezopakoval. Zahrál si ale Jackie Earle Haley. Jackie Earle Haley je ten chlápek, který v 84. když šel na konkurs, sebou vzal Johnnyho Deppa, který mu vlastně vyfouk tu roli. Pro tenhle ten film bylo napsaných až neuvěřitelných 15 druhů scénářů. Nakonec je tenhle ten film kombinací 4 z nich. Každopádně 5 let po natočení tohohle filmu se sestavoval žebříček nejhorších hororů na světě. No a tenhle ten díl byl 51. Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Každopádně teď pro vás mám ještě takovou speciální akci. Royal Jerky má k dispozici teďka tenhle ten velký halloweenský speciální pack. Je tam 6 různých příchutí, 9 balíčků a v 10 těchto těch pekách budou navíc lístky na největší halloweenskou party v České republice, a to na Bloody Sexy Halloween, který se koná na konci října v pražském Sasazu. Zároveň třeba i na tenhle ten pack můžete využít slevový kód STEAK10 a třeba budete mít štěstí ohledně toho lístku. No a tak je k dispozici tahle ta moje nová příchuť. To kdybyste tu objednávku chtěli udělat třeba větší a zasoutěžit si o dovolenou, kdy spolu pojedeme na Kostariku. Tak jo, já vám děkuju, že jste se mrkli na tohleto videjko. Jak jsem říkal, budu moc rád, když hodíte like a do komentářů mi napíšete, na co bych měl natočit 20 faktů příště. Tady se můžete podívat na naše další videjka, třeba i na náš podcast. Vzali jsme si tam Ulířku, což je hvězda OnlyFans, a ta se tam o tom docela dost rozpovídala. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.